A teraz mi dovolte požiadať jeho excelenciu pána Tomáša Tuhého, veľvyslanca Českej republiky, o jeho príhovor. Vážený pane prezidente, vážený pane předsedo, vážení vzácní hosté, pane starosto, občané Komjatic. Já bych nejprve vám poděkoval všem, kteří jste před zahájením této akce solidárně vyjádřili minutou ticha vzpomínku na to, co se odehrálo včera v České republice. Je to velmi smutná událost, která ale nás opět určitým způsobem spojila. Velmi dobře si uvědomuji, co se dnes v noci odehrálo a jak rychle slovenští občané reagovali. A nebyla to jenom politická reprezentace, byl to integrovaný záchranný systém, byli to starostové měst a obcí, primátoři a primátorky, kteří mi volali a okamžitě nabízeli pomoc. A to je něco, co v té novodobé historii patří k našemu spojenectví, které si musíme chránit a vážit. A je to taková přesmička k tomu, kvůli čemu jsme se vlastně dnes sešli. Jsme tady, abychom si připomněli jeden z historických milníků, který naši historii vlastně vytvářel. Před 3 lety jsme společně oslavovali vznik mladičké Československé republiky. Tehdy s velkým nadšením jsme měli ambici budovat nový stát, ale vidíte sami, přišel rok 1919, kdy jsme poprvé odráželi útoky na tuto mladičkou zemi. Rok 1920 a Trianonská dohoda, vlastně mírová dohoda, přinesla konečné označení hranic svobodné země. Těch 100 let nebylo jednoduchých. Znovu se objevovaly stejné fenomény, pokusy o válečné invaze, pokusy o změny hranic. A znovu jsme trpěli. A bohužel poslední doba nám ukazuje, že ani 100 let po tom, co se tady odehrávalo, není bezpečno na celém světě. My si musíme tu naši svobodu, ten náš mír skutečně chránit. Vidíte sami, že historicky se hranice měnily. Kolikrát se přepisovala světová mapa, kolikrát se přepisovala mapa Evropy. Já vzpomenu i rok 1992-93, kdy se rozdělily i naše země. Československo jako mladíčká země, která si prošla tady tím vším, nakonec tu mapu překreslila a dnes žijeme ve 2 nádherných, svobodných, suverénních, demokratických zemích, ve kterých si musíme ten mír a tu svobodu stále chránit. Mrzí mě, že i v těchto dobách se objevují signály k tomu, že někdo tu historii chce přepisovat. Vidíme odstraňování soch a symbolů. A to je něco, co nepřipustíme, protože je tady mezi námi nastupující mladá generace a všichni ti lidé by měli vědět, čím bylo vykoupena tato svoboda a tady tyto věci. Myslím si, že naši hrdinové, které musíme uznávat, kteří si zažili obrovské a opravdové hrůzy, nemohou nechávat připouštět některé politické struktury, aby měnili historii, aby naši mládež přesvědčili o tom, že to bylo jinak. Já se teď otáčím k tomu monumentu, který tady byl vytvořen. Spojené ruce, u kterých je kříž, symbolizují naše partnerství, které vznikalo na začátku, a spojenectví, které přestože jsme se rozdělili, musí být i symbolem do budoucna. A musíme si to chránit. Spojené ruce nás vyzývají k modlitbě, aby ten svět žil v míru, abychom se chránili jako lidstvo, ale také k tomu, k té naději, co vlastně znamenala mírová smlouva v roce 1920. Děkuji všem, kteří připravili tady tento monument, abychom se k němu mohli vracet, a přestože já již dnes reprezentuji jinou zemi, ne tu společnou, kterou jsme budovali, tak věřím, že jsme pořád jeden národ. A chraňme si toto naše partnerství, a i ten včerejšek mi jasně ukázal, že patříme k sobě. A děkuji všem ostatním národům, kteří dnes přišli, kteří nás podporují a kteří jsou v té ochraně svobod a míru s námi. Děkuji za pozornost. Ja tiež ďakujem pánovi veľvyslancovi Tomášovi Tuhému za jeho príhovor.